Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Juniorský mistr světa Martin Prokop je hostem dnešního tandemu. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. Pro mě tohle byla taková výzva, takový směr, který jsem chtěl dělat a prosadil jsem si to a začal jsem hned, jak jsem měl řidičák závodit. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.